Martin Hofmann, herec ve studiu žurnálu, vítejte tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Právě jsme zkontrolovali oba své mobilní telefony, Martin se podíval a řekl, že to vyplí a Budík už zvonil. Tak v kolik a... dneska zvonil Budík? Dneska zvonil v 7 hodin a šel jsem spát ve 4 na tři, takže jsem svěží jak dívka s rudou mašlí. <laughs> Jste včera hral, si Sirana, ale to přece nekončí ve čtvrtna tři. To ne, ale pak dlouho odlepuju nos to už jsou skoro všichni kolegové pryč, než to odlíčím, ten mastix, kterým to drží. A potřebujete to? No, já jsem to chtěl hrát bez nosu, ale Jakub Špalek trval na tom, že na ten můj velký ještě přidáme, takže skutečně tam lepíme takovou věc, která ještě udělá tu dominantu jako Většího. intenzivnější. Takže jsem pak odlepoval, pak se řešily nějaké věci interního charakteru v divadle, které nesnesly zbytí. No a co jsem pak dělal? Pak jsem chvíli seděl a tupil, no pak jsem přišel domů a šel jsem teprve jíst. No. Jo, takhle, to, když chvíli člověk sedí a tupí, tak v tu chvíli vypíná, odchází ze a má úplně prázdno. No, no. To je ten moment mezi uh, tím, když zamknu skřínku a, do, a dostanu se do auta, tak to je takový ten jako bod nula. A to je zase hezký, že vám to trvá tak málo. Musí to trvat málo, protože když mám být v devět na radiožurnálu, tak si nemůžu dovolit aby mi to trvalo díl. Bylo by to fajn, kdyby to mohlo občas trvat díl. Já jsem si v souvislosti s Luďanem, teď už ne se Siranem, říkala, jestli jsou postavy, ze kterých herec třeba vystupuje nerad. Že by si v tom tak ještě jako popojil. No, já si tohle moc nehýčkám, teda držet si ty postavy na hmm. sobě moc dlouho. Mám pocit, že v tom může být i co se nezdravého. To je krásný u ne? V ne? Cimrman to zmiňuje, jak ty členové, té amatérský divadelní společnosti to měli tak jako dlouho na sobě ty postavy. Bylo to dotažené u některých ano. mužů v ženské podobě. <laughs> ne, tak teď už tomu rozumím. No. Můžu před váma ještě říct vždycky most? A nebo už teď ty poslední čtyři, pět týdnů, když to slycháte v tramvaji před divadlem v obchodě, takže už na to začínáte být trochu jako... Alergický. Ne, nezačínám. Vždycky most je prostě dobrý slogan, který se povede a vždycky most je úplně v pohodě. Ne, já nemám žádnou únavu z mostu. Kdy jste slyšel vždycky most naposledy, kromě teď? No, včera, než jsem šel na představení, to. Nikdo vykřikl, Ne? Říkal, ne. Ne, to ne, to ne, to naštěstí ne, i když i to se teda může stát. Hmm. Vlastně jsem si říkal, jestli to během toho si rána nějak neproběhne. Jo? A jsem celkem rád, že to tam neproběhlo ale šel jsem do divadla a pan taxikář zaparkovaný v celetný si přiotevřel okýnko a pozdravil mě tímhle způsobem. No. Tak jsem šel dál, zavolal jsem zdár a šel jsem dál. Most je pravděpodobně jediný seriál v české televizi, který dokáže svést lidi do hospody, tak aby se na něj společně dívali. No. Spojuje most lidi podle vašich pozorování? No tak já jsem to říkal před rokem a půl Karlu Šípovi, když jsem po Trpaslíkovi šel do jeho pořadu. A říkal jsem, že budeme točit most, a že to pro mě je takový jako most spojování těch lidí, jo? že hledání té přímky komunikační nebo srdeční mezi lidmi. Já věřím, že by mohl. No? Nebo že by je mohl dostat do nějakého většího uvolnění nadhledu. Mělo by to umět. Jak moc byste si Luděna poličťoval, upravoval a tak? Já jsem tady seděla hmm. s Honzou Prušinovským, když seriál začínal. Jo. A on říkal, že jste trošku do toho vnesl. No, musel jsem, nebo takhle nemusel jsem, ale věděl jsem, že tím budu trávit dost času. On byl takový jako ukňouraný a povolený a pasivní. no Já jsem říkal, že by... Mně osobně vyhovovalo, kdyby byl aktivní, byť špatně, klidně větší slon v porcelánu, ale aby měl tah na bránu. No, aby to byla taková řepa, která to před sebou valí, protože Marná Sláva jsem si uvědomoval, že to je jedna z hlavních hlavní postav toho seriálu. A když bude tak jako povoleně ukňouraná, tak jsem říkal, to nebude ty lidi bavit. Hmm. Ať je to takový buldozer. No. vám. A děkuji. <hým> Mě by zajímalo, jak člověk, i když si 20krát přečte scénář, dokáže ustát na place takové momenty, jakože vám někdo vmete prostě do obličeje hlášku snědá tíseň, aniž by se prostě smál ten herec. No tak, hele, na těch zkouškách bylo poměrně veselo. I na těch zkouškách, než se kamera spustila, vzniklo uh, spoustu nových pěkných věcí, které například, tam pak zůstaly. Například. Helejte, ne všechny věty, které tam dneska slyšíte, byly napsané ve scénáři. Tím teda bych vůbec nechtěl snižovat Petra Kolečka a Jana Prušinovského. Ten základní base, ten scénář, na kterém jsme se pohybovali, byl velice dobrý. No ale pak, když posadíte Fran Zdeňka Godlu, Michala Isteňka, Škultétyho mě a Miloše Černoška, pardon, Cyrila Drozdu, to je vlastně jeho umělecké jméno, ke stolu, no tak ono se vám občas narodí i trochu něco jiného, než v tom scénáři je. A pak je na tom režisérovi, který buď to řekne, hoši, to jste se zbláznili, zbláznili anebo klidně nechá jet kameru ještě díl a nevypínají a nechává to běžet. Čeká, co mu herci nabídnou. A to Honza teda dělal pravidelně, že nechal kameru jet. No. To vás muselo hrozně bavit. No jasně, to byla radost. <laughs> Dostali jste se někdy někam, kde už jste si řekl, teď jsme to fakt přepískli, tohle už česká televize neustojí. No, bavili jsme se tam na některých místech, jestli udělali jsme variantu třeba, jo? že například, dá se to nějak na Nehle, nějaké scéně. Přišel jako přítel Ilony. Já jsem ho viděl poprvé v tom serálu ve druhém díle. Protože to je Němec a Luděk je v Kocovině, tak ho pozdraví Heil Hitler a on mu odpoví, tak jako Heil Luděk. A samozřejmě tohle jsme natočili a pak jsme natočili variantu, kdy tohle nebylo a tam zcela jasně jsme se bavili o tom, jestli nejsme přes čáru, jestli to ještě je jako humor nebo ne, ale tak on to jako humor v tomhle kontextu jednoznačně je, ono tam zůstalo, ale na takovýchhle pár míst jsme narazili. Mm, no. A s romskou komunitou asi velká legrace, Samozřejmě a dokonce i teda vynikající poslech, protože oni opravdu, to je možná naplnění nějakého kliše, ale když byly delší prostoje, a byly tam kytary, tak oni krásně zpívali a hráli. To teda, to teda sakra, jo. Tak vy jste se mohli jako talentovaný, já jsem vás viděla hrát na heligonku, v celetné, jestli no. to nebyl playback, ale vypadalo to velmi ne, věrně, ne, jako. že jste se mohl jako talentovaný muzikant do té party docela přidat. Ne? No, naštěstí tam byly kytary, to zednický piano tam nikdo neměl, já bych to, myslím, trochu kazil. <laughs> Martin je tak nadaný, jako je inteligentní, řekl o vás Patrick Hartl, Váš režisér. Mm -hmm. A to trochu komplikuje práci jemu i jeho spolupracovníkům. Inteligentní je totiž hodně, málo kdy něco zkusí jenom tak. To jste musel mít začátky u filmu a v televizi dost těžké, ne? No, spíš to měl se mnou těžký patry, když jako režíroval něco, kde jsem hrál. Prostě občas pokládám režisérovi tu otázku nepříjemnou, proč. No. A on někdy, režisér, chce jenom, ano tak, tak, tak to prostě zkus, nebo tak… Zahraj to. A říkám, no ale já tomu nerozumím, to nebudu dělat. No, tak takhle jsem jako rigidně začínal. Já dneska už jsem taky vodost jako měkčí, než jsem býval. Aha. No jasně, teďka už to klidně zkusím, ať, ať to hlavně jede ta zkouška, ať to nějak, ať to nějak dovalíme ne, do té druhé. Mě jde spíš o to, že na divadle člověk tak rigidní být nemusí, ale na divadle si taky asi nevydělá úplně moc peněz a pak se dostane k nějaké práci v televizi, kde se říkám, tak asi bych do toho naskočit měl. Za něco ty služenky mm, zaplatit mm, musím. Mm. Ale je to hrozná blbost. Tohle já nechci hrát. Tak jak se s tím jako člověk popere, když má intelekt vašeho typu? No to nesmíte vůbec do těch projektů vlíst. Jo. Jak říkám, když čtu něco a přistihnu se, že se kroutím, že, že mám takový... Mm, tak to za žádný prachy teda nestojí. Ani bych to nikomu nedoporučoval, protože to už ráno přijede na ten plac tak vyladěný, tak vyzenovaný, <laughs> že to celý den ze sebe nedostane a trochu to komplikuje práci těch ostatních, kteří prostě přijali pravidla hry a naprosto oprávněně můžou říct, hej, tak seš tady seš, tak jako nepruť, víš, s kým tančíš, anebo nevíš, tak jsi to nepochopil, tak jako tyhle věci neber. Když už v něčem jedete, tak v tom musíte jet nějak dostředivě, no, ale všem bych doporučoval jako velmi zvážit, jestli Peníze jsou jedna věc, která je potřebná, ale hmm, pane bože, nějaký jako vnitřní mír sám se sebou je asi podstatnější. No. Rozumím tomu, co říkáte. Mě jste teď trošku zarazil, protože jste říkal, no když už se při čtení toho scénáře kroutím a teď jste se tady kroutil během téhle odpovědi úplně hrozně. Navíc jste si tak jako nervózně popotahoval uši, tak no si říkám, ne, jestli před, já nedělám něco špatně ne, teď to. toho ne, rozhovoru. Ne, vůbec, ale představil jsem si. Já jsem teďka opravdu nedávno Vy jste to prožil. Četl pár textů, kde jsem na straně 9 říkal, je to možný, Na straně 13 jsem říkal, myslím, že to je možný. A na straně 20 jsem říkal: to je to úplně bolí. Kolik to má, 90, no to nemůžu dočíst. No, tak ne, jsem vždycky... to vrátil. No jasně, fakt jsem to vrátil, no. Nebylo to možné, vůbec jsem nebyl schopen si sebe v tom představit. Vy jste řekl, je to komedie, ale podle mě ještě víc romance o mostu. No jasně. Já jsem tu romanci. Já jsem teda viděla všech deset. Vy jste to Tedy viděla? Celý? Všech, já jsem, ne, 8, 8, no. až do konce jsem to viděla. Takže teda... já, já znám i konec, hmm. ma, měla jsem trochu protekci. Kde je to nejvíc romance? No tak je to přece o hledání lásky. No já jsem právě. Podívejte se, pro mě je ústřední postava toho Tadáša, která se snaží najít si kluka, chodit do práce a žít normálně. Mm. A to, že se tam uh, vedle toho trošku sekáme, všichni navzájem, no dobrý, to je fajn kolorit, to je to, co nás baví, to je to, z čeho se děláme srandu, uh, to je ta blbost, který se smějem. No ale jako <kly> jedna z nejsilnějších scén ty série je pro mě uh, Dáša a Franta na hněvíně prostě a jejich rozhovor o mostu a kde ona mu něco vysvětluje a pak se optá, chápeš mě? A on říká, no snažím se. A <laughs> pak jo. si zkusí dát tu pusu. To je krásný, no. Jo, romantika. Já právě přemýšlím, kde bych ve vás toho romantika našla, protože když jsem se, Martin, nedívala na všechno, co jste hrál, tak jsem si říkala, nebo na to, co jsem stihla, že vy docela šetříte úsměvem. A říkala jsem si, já to záměrně ten chlap jako hare. To mám já a Robert De Niro prostě. <laughs> <laughs> Hele, vy mu, jedině, toho, vy, mu to, jedině, vy mu jako boxer toho Raging Bulla závidíte. Tomu závidím, no. Toho zuřícího no, výka. To, to mě jako naštvali, ale ono by to tady asi nikdo nenatočil, takže je dobrý, že to udělal skoro s ním. Tak hmm. měli jsme tady film o boxingu Jaroslav Soukup. No jasně. A, a vůbec to nebylo špatný a, a nějak se to vyčerpalo, prostě od té doby nic ne. Filmy s boxerskou tematikou se pořád vracejí. No to mají rádi prostě jenom amici, asi. Já, Já nevím, Cinderella, je... Man mě přišel docela hezký film. No je krásný, ale viděla jste francouzský film o boxu? Který? No, no žádný. Je takhle. No, no, to je pravda. To prostě jsem. mají rádi amici, že někdo jako trénuje, jako pak překonává nějaké překážky, do toho jeho holka má nějaký poryvy prostě a on se musí kousnout a v den zápasu má opravdu blbej den a prohrává a pak jako... Rozumíte, to, oni mají vy to, rádi. Ne, vy, vy bagatelizujete. Te. prostě ten, ten model. Co vás no. baví na boxu? No Proč boxujete? Jste nezačínal, jako kluk, že jo? Někdy to muselo začít. Ne, já jsem dlouho toužil potom jako zkusit si to v oblici ty rukavice. Vůbec jsem moc jako nevěděl, co to je, ale nějak po damu jsem prostě našel nějak trenéra Martina Mráze a nadrzo jsem k němu přišel. Jemu se tehdy říkalo voják, to já jsem nevěděl. A jeho... A jeho to byste věděl, tak byste tam možná A jeho šel. tréninková metoda byla, Hned na začátku tak otrávit a znechutit ty nováčky, aby mu zbyly jenom ty, co to opravdu chtějí dělat. No. A já z té skupiny, která k němu přišla, jsem zůstal teda sám. A já jsem vydržel. No. A co jste vydržel? Jak no. vypadal ten trénink ze začátku? Mlátil vás, nebo jste museli běhat, dokud jste nezvraceli? No, v podstatě říkal se, kdo nebleje na no, takže. To jako na konci on měl na konci tréninku ne ty kluky červený, ale on je měl tak jako purpurový, tak jako až do fialová. No. <laughs> to byla společná barva jeho chlapců jako po tréninku. Ale kdyby byl dobrý film o boxu, tak byste si to zahrál rád? Ne? No, strašně rád. Navíc si myslím, že bych mohl i trošku zúročit to, že jsem k tomu přičichnul. Ale myslím si, že to už není možné, že se to nestane, protože mě je 40 a teď si představte, že někdo napíše scénář o Prajerovi, který má je 40, je boxer a má to nějaký příběh, to už jako, to nevím, no, to je takový jako důchodový věk pro ty No boxeri. počkejte, ale já jsem viděla, jak se jmenoval Mickey Rourke přece, to, to sice nebyl boxing, ale byl to wrestling a tomu Maníkovi pardon, je podstatně víc v tom filmu. No, ten wrestler je výborný Ten film, wrestler je vynikající je. Film. A on i vlez do profiringu, že jo, Mickey Rourke. Já jsem nějaký jeho zápasy viděl. On vlastně, když byl na vrcholu svýho hollywoodský slávy, tak jim poslal čauky a šel prostě boxovat. No, jako dost teda originální přístup k životu, ale... Takže prostě neha, to neha, tak neházíte cítím. Flintu do žita teďka, jo? Po tom, co jsme teďka tady ne, probrali. Ne, ne, ale já si myslím, hele, jsem celkem realistický. Myslím si, že jako tady u nás tu nabídku prostě nedostanu. Tyhle věci se tady netočí, to jako... Mě, já bych se zastavila u toho, že z bratra je teď sestra. Ano. Protože já se znám s producentem Mostu. A zjistila jsem, že most neměl být původně most, ale ženodlak. Ano. Víte to? To jsem nevěděl, ale ženodlak je teda nádherný slovo. Ale tam už vlastně je, ono to totiž mělo být tak, že ta hlavní postava je ve dne mužem a v noci ženou. Tak to je úplný peklo. <laughs> to byste si dost užil. <laughs> to, to je peklo a hlavně, že bych to nehrál, jo. Ale... Já teda uh, jsem byl omez, obeznámen s tím, že to mělo být uh, v roce 2015, že to Michala Reitler, který ho vlastně můžeme označit jako duchovního otce mostu, že to prezentoval na české televizi jako kladivo na transky. Což je teda. To zase nevím já. <laughs> Kladivo na transky je nádherný a to most, to téčko, bylo uh, jako kladivo. Jo? A vlastně to potvrzuje to, že ta dáša neboli Pavel je opravdu hlavní postavou toho. No a pak byl přizvaný vlastně Petr Kolečko, že jo, ze svojí zkušeností z Mostu a s Tchánem a ze Severky udělal vlastně tohleto velký plátno. Do toho přišel Honza Prušinovský, no a tak se to jakoby vyvíjí, jo. Vlastně já jsem přemýšlel nad tím, jak se, jak vznikl vždycky Most, jo. A Hláška. fakt je, no, fakt je to vlastně syntéza jako lidí, kteří se sejdou a někdo hodí něco, jiný hodí to. Prostě přišlo se na to, že i stejně bude potetovaný a že bude mít most forever. Já jsem říkal, ale oni jsou feláci, oni jsou prostě kamarádi a já si myslím, že i Ludian má mít most forever. Pak v textu bylo napsáno navždy most, protože jsme říkali, tyhle ty kluci jako neřeknou nikdy nahlas. Forever. Most Forever, jako. tyhle ne. To můžou mít potetovaný, protože k tomu tetování to patří jako ta angličtina, ale... ale bylo navždy most. No a nakonec vlastně zaznělo vždycky most, ale možná bez Most Forever a navždy most by vždycky most nikdy nebylo. Hmm. A možná bez Ženodlaka a Kladiva na, Kladiva na, Transky. na Transky, tedy Reitlera. Po té kolečka Prušinovského by moc nebyl takový, jaký je. No. A je to skvělý a to radost, když se sejdou lidi, kteří se dokážou takhle potencovat. No. Tvorba na dlouhou trať se vyplatí. Pane hmm. Hofmane, píše Martin Vlk, s vaším obličejem se možná ti hajzlíci hrajou sami. Nebojíte se škatulky u režiséru? Jak to myslí s tím obličejem? Jako, Já nevím, tady sedí docela sympatický <laughs> milej, mladý <laughs> muž. Ne, počkejte, ne. On tady totiž seděl minulý týden Jan Budař, který mi řekl, že se snaží už záměrně vycouvat z té z těch uchylných a podivně postižených postav hmm. a tak dále. Vás to ještě baví pořád? A já, hele, já mám na divadle úplně jiný postavy. To je jako, e, prostě na divadle mám kluka s Aspergerovo syndromem, který je teda taky trochu ujetý, ale je spíš jemný a bojí se zvedat telefon. Hraju si rana z Beržeraku, e, hraju za stavárníka vněžný, e, Jasně, to je trochu extrémní postava. Dobře, pak vlastně další trošku ujetou postavu. Vidíte, teďka, když nad tím tak přemýšlím, ale tak jako nemám pocit že jsem v nějaký šk Katuli, Hele, ne, teďka v těch ženách v běhu jsem hrál normálního tátu, co se stará o holčičku ve skleněném pokoji. Jasně, k, ter k teroristce jako... se dostaneme za chvíli. No, tak tam je to takové jako jasně, no. Tam jsem, tam jsem byl trošku typově použitej, ale Marná Sláva já takový něco dělat musím a něco dělat chci, jo. Hmm. A já nedostanu pět nabídek na dobromila za sebou. To teda ne, no, tak ho mě jako využívaj. Tak já bych samozřejmě byl radši, kdyby mě využíval jako Silvestra Stelona, ale mám prostě na to malý ruce a, a jako hýbou se mi oba dva, no, takže jsem úplně na to vybavený. <laughs> to se dá všechno dovybavit, ale já mám na vás prozbu, a teď nevím, jestli je to proveditelné, klidně řekněte, že ne. Ale Sirano je nádherná, jemná duše. Tak no je úplně jasně. úplně malý, malý monolog ze Sirana tady v rádiu. Nebyl by? úplně malinkatý, malinkatý. Já bych prostě chtěla vidět, jak se z Hofmana a podotýká v z Lůďana. Stane si ráno. Je noc a Paříž spí. Tamná a mlhává. Jen stříbro měsíce na střechách dodává lesku a nádhery kulisám naší scény. Tam dole všedě mlh se třpití vlny sen, jako by v zrcadle svůdné a tajemné. Věda, co vidět je teď uvidíte mě. Tak. To je hezký, to je dobrý. Teď bychom měli mít nějakou romantickou píseň, ale máme tady hodinový hotel. Hodinový hotel, no tak, co se dá dělat? Dobře. My z toho mostu dneska nevystoupíme. Bavili jsme se o těch archetypech, těch hajzlíků, některých totálních, jako třeba exekutor veredlovi, některých s pochopením. Hmm, ten byl dobrý, ten Vredlovi. No. Tam se vás normálně lidi báli. Já jsem se na to musela dodatečně podívat. Aby... Jo, jsem líbil, že konečně nemluvil. No. Já dost mluvím, že jo, když dělám nějakou roli, tenhle byl takový tichý. No a, zlo... trošku, a trošku legrační ze začátku, jako. ale no dobrý. No. Mě by zajímalo, jak se vlastně stělesňuje to zlo, když člověk ho v sobě nemá. Musí to někde okoukat, no máte ten ho v sobě. Hred, no dobře, ale tak nepůjdete. Člověk je nějak namíchaný, že ho ten... Za nezabijete ten, No to nikde. ne, to ne, ale jako toho nějakého démona má prostě člověk, v, prostě v sobě má, každý je namíchaný z toho anděla a ďábla. No a teď jde o to, jestli jako... Ho vytáhnout nebo nevytáhnout, a nikomu bych to nedoporučoval, ale tady prostě, když jste za to placená, je to napsaný, tak ho můžete vydat. No. Já bych to chtěla někdy zkusit. No tak když, jako se na těch horách. Co mám a, no musíte tam být sama, na těch horách, prostě na tom kopci v té zimě a já zkuste ho, a to, to zase. A sebou. to vyvolám, pojď to špatné země, ukaž se. To to špatné země, s tím máte problém. Tak to teda já s tím problém nemám, to já spíš musím jako některé věci v sobě krotit. To jste asi nějak jako dobře namíchaná. Já nevím. No, tak to já o svých démonech teda vím zcela jasně, ale a čím jsem starší, tím líp to krotím. A vy vyboxujete třeba ty démony? To, to, Určitě vysportovat to jde, no, nějaký přetlak, jako nervy, běsy, jako ze sebe člověk dostane. Ne, že bych chtěl někoho vyhazovat z okna, prosím vás. Jste jo. cholery? Já mám. Uh, ano, uh, snad, snad, pokud, pokud se teda máme odpíknout od těch čtyřech základních, tak melancholik bych neřekl, sangvinik snad ano a flegmatik vůbec ne, takže jsem takový jako sangvinik namíchaný s cholerikem, cholerikem asi, ale já to mám v genech, já to mám, vím přesně po kom a ten byl dobrý. A je to čím dál tím mín. tak opravdu to s věkem jako Hmm, tak Dělá, děláme odchází. na tom, takhle můžeme to jako... No, taky, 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 ta impulzivnost prostě už to nenajíždí tak rychle, jako ten konot není tak krátký. Není jako ve 20. <laughs> Pojďme k teroristce, kterou natočil Radek Bajgar, kterého asi lidé znají, když řeknu film Teorie Tigra. Ano. V teroristce opět hrajete nedobrou postavu. No, jak je to <laughs> S Ivou Janžurovou. Ale já v Mostě hraju dobrou postavu. Takže hrajete, to je hrajete, ta je dobrá, no. ta je dobrá. Ale, ale, v teroristce prostě hrajete protipol Ivě Janžurové, ano. která se rozhodne, že se tomu zlu vzepře, vezme si na vás zbraně a... A vzepře se, no. A... A zabije vás nakonec? To já vám neprozradím, ale je pravda, že zlo jí podcení. Jako, no, zlo si nějak nemyslí, že by dáma v těchto letech a bývalá paní učitelka eh, to vzala tak jako po staru, no, tak jako ve stylu Sergea Leoného, <laughs> že si prostě vezme broknu <laughs> a jde si to vyříkat jako na férovku. S tím chlapem. Mm, a ona i ta brokovnice spustí. No. Možná, možná, ne, ale spíš jo. No. Proč, proč jste to vzal? Proč jste vzal? Dobrý scénář? Dobrý film? Iva Janžurová? Co? No, tak jako to, že tam... To, že jsem věděl, že tam bude paní Anžurová, že mám hrát s Táňou což je jako nadmíru mě milá kolegyně. Jo. že tam je to obsazení, který tam je. Hmm. Já jsem, helejte, já jsem určitý pochybnosti o tom scénáři měl. To nebudu zastírat, že ne. Na druhou stranu, jsem si říkal, že ta nabídka je na stole. A jsem říkal, hele, si herec, tak se seber, jdi hrát a zkusím něco udělat. To jako, že budeš sedět za bukem a říkat, no ale ono mi to tady připadá takový, a to, tohle, sever se, čas máš, máš, běž. A byl jsem rád, že jsem to udělal, protože jsem mohl se seznámit s paní Anžurou, vidět jí, jak pracuje, to je setkání s legendou, to je prostě neoddiskutovatelný. Po dlouhý době jsem hrál s Táňou, tam byly opravdu vynikající herci, Víc jsem se seznámil s Radkem Bajgerem, který mi fakt jako zaimponoval. To je jako vynikající chlap, podle mě. Byl jsem rád. To, jak to dopadne, jak já dopadnu, to je otázka druhá. To já vůbec nedokážu předpovědět, jestli to bude průměrný, nebo jestli to bude trochu slabý, nebo to bude o něco dobrý, nebo výborný, těžko říct. To snesu už ty zpětné vazby. Ta cesta byla dobrá, ta cesta byla pro mě podstatná, já jsem se tam i hodně naučil a to, jestli pak nějaký hatla, patla, chytroli napíše Hoffman z stejný, to je pořád stejný, nebo jako karikatura, ať se jdou bodnout tyhle ty, jako... <laughs> Teď mluví Hofman nebo Luďan? Ne, teď mluví Hofman. No tady někdo píše, že si s tím Luďanem nejste úplně nepodobní. No jasně, tak je, jako, to je, J jas, já jsem to je totiž... moje postava. Luďan byl daleko větší, mm, já, já, nevím, jak to lidi vnímají, ale já jsem se mu snažil na konci toho osmého dílu nebo v té druhé půlce dát nějakou šanci a trošku si myslím, že ta postava není úplně jednoznačná. Já říkám, ten kluk mohl být třeba pilot, ten kluk mohl být, ten kluk mohl dělat cokoliv, ale holt je v tom prostředí, ve kterém je a prostě má nějaký, na nějakou špatnou startovací čáru, tak je takhle. No. Martina Hofmana, herce, se ptáte zejména na seriál Most, a otázka, která se replikuje mnohokrát zní: kdy bude druhá, třetí až třicátá řada, bude pokračování vždycky Most, snědátí seň nahrad a tak to tady čtu ve veliké. Tak vždycky Most. No já <laughs> ne se bude bojím, něco, že. Bude něco, nebo ne, ne, prostě to utnete? Dvojka si myslím, že nebude, že ty kluci takhle nepracují. Ehm... Vím, že jedno Hanza Prušinovský udělal vlastně film po okresním přeboru, že jo? Tuhle zkušenost má za sebou, to byl poslední zápas Pepi A to byl dobrý film. A teďka jako já vlastně jsem o tom s ním nikdy nemluvil, jaký k tomu má vztah, nebo nemá vlastně, že to udělal, ale eh, rozhodně bych ty indicie měl, kdyby to v nich pracovalo a skutečně nemám. Takže Ještě. si myslím, že Most prostě bude osmidílná série na zdar. Zuzana píše, je to asi hloupost, ale napadne mě to u každého dílu. Smáli jste se při natáčení jak moc, kdo nejvíc a co se muselo kvůli smíchu opravdu několikrát přetočit? No, kvůli smíchu snad nic, protože Marná sláva, ono, byť se to nezdá, tak se tam jako jedná asi na to nějaké jako herectví, které je nějaký vědomý, jo nebo uřízený hlavou. A fakt jsou tam jako profesionální herci, kteří jsou hodně otřískaný na divadlech a tohle to jako ustojí. No a jak to ustojí jako Zdeněk Godla, který není otřískaný na divadle, to je otázka, ale Zdeněk je políbený jako nějakým darem prostě obličeje, který se dokáže dlouho nehýbat. <laughs> <laughs> Takže. <laughs> Rozumím, kam tím míříte. Dobře, tak já přitvrdím. Seriál Trpaslík. Jak člověk ustojí, když mu tvůrce nechá vyrůst penis prostřed čel? No. A teď, uh, se, jo, teď se oni vás nalíčí, to, vy se ano, podíváte do zrcadla a co? No a s, já už jsem to jednou říkal. A snažíte se, aby vám z vás nebylo úplně moc smutno. <laughs> no. Snažíte si říkat, ale vedle toho jsem ještě herec a udělal jsem Stavrogina v Běsech a Dona Chuana v Soho a Sirana z Beržeraku a přece jenom, teď já jsem herec a koukáte na sebe a máte to na tom nose a moc to nefunguje tenhle ten rozhovor, který uh, ze sebou děláte. No a pak jdete poprvé mezi ten štáb, že jo? A to, to je moment, který já si budu pamatovat, protože samozřejmě se na to všichni těšili a když viděli, jak je to hrozný, tak začali všichni hrozně pracovat. <laughs> Nikdo to prostě nekomentoval, a všichni začali tak jako štelovat kamery a nosit nějaké věci. A jsem stále říkal jsem si, jo, je to fakt hrozný. Ale víte, to prostě byla nejlepší postava toho seriálu, to to nebylo možné nevzít. To, to bylo určitě dobře. Ono mi to ostatně otevřelo dveře k tomu mostu bez. Trpaslíka, já bych most nikdy nedělal. Hmm. To bylo dobrý rozhodnutí. A jste si toho vědom, že vlastně ty pozvolné kroky, třeba i v začátcích, kdy člověk hraje nějakou roli, kterou úplně jako nechce, ale nějaký poliční, vedli až sem k tomu mostu. Dělal jste to vědomně, nebo, nebo to přišlo tohle přesvědčení až lety, že se to vlastně staví jedno na druhé, jak domače? No, ale taky vybíráte, to, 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 těch nabídek je určitý penzum, že jo? Vy prostě nabíd, vybíráte z toho, co je. a ten trpaslík byla tak dobrá nabídka, že to prostě bylo třeba vzít. Ale na druhou stranu, v čem je problém? Prostě proč se jako to je, jako nemáte se zase prožívat tak moc? A jste říkal, no, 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 ale já přece mám nějakou uměleckou kredibilitu, to prostě jako nelze. No, tak jako dobře, tak to nelze, anebo to taky lze. No, tak si to necháte nalepit na obličej, ať si lidi smějou, ať toho mají jako srandu, to je v pořádku, to je skvělý. Já, nemůžu, já jsem kdysi měl v kariéře takový období, kdy jsem hrál samý smutný věci, samý vážný, eh, hodně Shakespeare a Dostojevského a no, tak. Eh, tohle, tohle byl celkem dobrý kontrapunkt teda. To teda byl. No. Herec Martin Hofman byl hostem radiožurnálu. Třeba žene víc lidí i do divadla. Mám radost, že jste si udělal čas a ještě jste zvolil naši společnost. Tady, co se vám daří, Martine. Vám také a moc děkuji za pozvání, bylo to fajné. Tak vždycky most. je výborná. Hezký den i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.